Takže čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa a tady to video je, jak jste se mohli povšimnout, je to ze hry The Higher Lower Game. A pokud nevíte, v čem tady ta hra spočívá, tak tady si můžete povšimnout, že twerking a tady máme minimum wake a v tady té hře jde, že musíte uhádnout, co z tady těch dvou věcí je vyhledávanější na Google. Tady vidíte, že to vyhledává 1 milion lidí a teď musíme uhádnout, jestli tady to má víc nebo míň. Tak se na to můžeme pustit. Takže jakože twerking nebo minimum wage, co bude mít míň? Podle mě twerking bude jakože takový slavnější, takže to bude mít míň. Ano, dobře jsme to typli. Animal rights, jako no, tak jako to bude mít málo. Ale dobře mi. Hned skoro. A tady vpravo v dolním rohu si můžete všimnout score. A tady high score. Před kamerou před natáčením jsem si to zkoušel. A jak můžete vidět, jak jsem dal jenom 7, takže jako není to nic moc lehkýho. Tak, a Elvis Presley nebo Animal Rights. Elvis Presley bude mít hodně moc. Jsem to říkal. Black Hole. To bude mít málo. No, dobře. Máme skoro 4. David Beckham. No, David Beckham má mít hodně. No, nice. Skoro 5. National. Oh shit, to bude mít málo. Jsem to říkal. Beach volejbal. Já taky hraju volejbal. Budu doufat, že to má hodně ne. Ach jo. A jak můžete si povšimnout, tak tady máme nějaký srandovní image. Paní se raduje z toho, že má 6 skóre, nice. Ale náš rekord jsme ještě nepřekonali. Terafy, anebo Santorini. O, to být málo? No, co? A jak jsme hned skončili na skóre 0? No, jak spadla. No to si dělá srandu. To je loser. Tak. NFL nebo David and Goliath. To být málo na ten David a Goliath. So, tady ty památky se nikdo nestará. Revenge porn. Oh shit, tak to je nějaký drsný tato hra. A jako, že to je to porno, tak jako to bude mít asi hodně, jo. Nestle, no to bude mít hodně. Yes. Nestle. Assault. Oh shit, to bude mít málo. Ale ten obrázek je rozumlej, ten kluk. Ten je hustý. Kanye West. To mít hodně, toho mám rád, tady toho zpěváka, ten je super. A už mám skoro 5. Hej, to překonáme. Pojď to mít málo určitě. Yes! Ty kokos. Super Bowl. Shit. Tak to nevím, to mít málo. Sakra. Mi ten úkol je. Baby a triple. To je týpek tady to. Reklama. Shit. Samý reklama tady jsou. Facepalm. Volkswagen. Shit. Prostě dokud nepřekonáme naše high score, tak to neskončí. Až to překonáme, tak jakože si budeme počítat jako úspěch. Takže to jakože jsme uspěli a asi to ukončíme už. Jakože až budeme mít to high score nový. OK, tak teď to bude mít víc. No, dobře. Oliver. To je takový ten malíř, který nebude mít rozhodně víc jak Bahrain. Haha, jo. Elton John nebo PewDiePie. Co tady dělá PewDiePie? Chicago Cubs. Ne. Jo. Hej, PewDiePie nám to vyhrál. Paul Pogba. Pogba? Ten by neměl mít moc hodně. Jo, nice. Mám skoro 3. Buba. To bude málo to. Ty kokos, tak to bylo jinak štěstí. Halloween. Je tam takový hezký image. Nice. Už se blížíme. Eurovision, prosím. Yes! 1! Blackfish. Míň. Yes! Jsme na stejném score jako high score. Teď to musíme dát. Yes! Překonali jsme 6 high score. Yes! Máme nový score. Damn. Nice. Jej, a to zatleskáme. To znělo divně. Christopher Columbus. To by mít hodně. Yes, úplně stejně, cože? No to si děláte srandu. Colgate. Hej,
Máme 10 skóre. Do Wall Street. Yes! 11, hej, teď máme hodně, teď se soustřeďme a nesmíme to zkazit. Duran, to bude málo. Yes! 12 skóre. Ragie. O, to je málo. Ne! My jsme to pokazali na 12. skóre. Ach jo. A já myslím, že tady to bylo poměrně úspěšný. Tak si dáme poslední kolo a potom to ukončíme. Police Volkswagen. Co? Ty kokos, no tak ještě jedno, no. Ještě jedno. Když jste to vy, tak ještě jedno. Drog, no tak jako stojí na milionu, no tak jako asi co. Queen Victoria. O, to bude málo. Tady ty historické památky skoro nikdo nevyhledává. Dbik Lebovský. Jo, stejně znova. Shit. No, tak jsme asi... tak to je jiný týpek. Tak pro tady ten díl by to bylo asi všechno. Já se s váma loučím a uvidíme se u dalšího videa. Tak ahoj.